Tak zdravím všechny sportovce, vítám vás tady v prodejně Nano Silver ve Frýdku Misku. Dneska tady máme speciálního hosta Vaška. Ahoj Krištofe, ahoj všichni, nejen sportovci, ale i nadšenci do technologií. Tak přesně tak a budeme se bavit o speciální edici, která se jmenuje? Patriot. Patriot. A Vašku, Vašek je totiž ambasador tady v Nano Silveru a trošku dneska vyspovídám a řekneme si něco více o produktech a jeho vlastnostech a využitích. Takže Vašku. Proč teda hrdý patriot? Co to znamená? Jaký je nějaký background tady toho všeho? My jsme česká značka. Nano Silver je česká rodinná značka, která už 20 let vyrábí v České republice a jsme na to náležitě hrdí. Takže proto i ten patriotismus, který jsme v naší řadě, která tady za námi je, a které si postupně představíme, chceme ukázat, co k nám vlastně do Česka patří a že nanotechnologie do Česka určitě patří a vyvážíme to z Česka do celého světa. A proto teda ta hrdost, hrdě se k tomu hlásíme a dáváme tu možnost nejenom při hokejových příležitostech, olympiádách a podobných událostech našim zákazníkům ukázat, že jsou taky Češi a být vlastně pyšní na to, že v Česku vzniká takový produkový textil, který má velkou a hlubokou historii a do dneška stále vyvíjíme a vyrábíme v Česku, není to žádný dovoz. Takže my jdeme cestou tou, že se snažíme udržet i tu textilní tradici, která v České republice a ve Frýdku Místku je opravdu velká a hluboká. A 20 let, kterých je už teda letos zrovna značka Nano Silver na trhu, odkazuje na to, že držíme tradici českého textilu. Mm-hmm. A proč je to vlastně výhoda, že to vyrábíme v Česku? Nebo jaký je rozdíl, že je to novoz, anebo proč je to jako výhoda, že je to v Česku? No, velká výhoda je určitě to, že si můžeme pohlídat kvalitu produktu, protože na těch nám záleží. A Nano Silver, jak už z toho názvosloví vyplývá, jsou tam nanočástice stříbra, což je vysoce technologická záležitost. A byť se v Asii vyrábějí čipy, tak ne všechny výrobní prostory jsou vybavené na to a nastavení lidí hlavně v hlavě, na to, aby byli připraveni na vysokou kvalitu. Takže hlavně kvalita je ten důvod, technologie je ten druhý. A třetí je ten, že nám to přijde fajn vyrábět něco u nás a ne na druhém konci světa. Ekologická zátěž, ať už letecké nebo lodní dopravy, je také obrovská. Takže my jdeme za cenu vyšších nákladů tou cestou, že se snažíme podpořit i pracovníky v Česku a udržet tu tradici a doufám, že to bude pokračovat dál, i když těch značek bohužel ubývá, které to stále drží. Pecka. Představíme se teď postupně všechny produkty, takže se máte na co těšit. Jdeme na to. Jdeme na to.